myslím, že my za jakýkoliv stavu se furt snažíme hrát fotbal a nějaký náznaky šancí jsme tam měli a je to škoda, musíme to zapomenout a příští týden doma z Dukovy a... Podlouhla vás na Branka, že jste té páté minuty před tou Brankou bude klidnější. Jo, tak začali jsme dobře, no, hráli jsme, co jsme vlastně hráli ty zápasy předtím, takže jsme se snažili hrát fotbal, myslím si, že nám to docela šlo, že Baník byl zalezlej a říkám, nějaký ty náznaky jsme tam měli, ale oni potom prakticky z ničeho po naší ztrátě se to dostane balon k němu a on to takhle trefí. Takže jsem u toho byl já, takže se najzděl.